Dopravní podnik města Hradce Králové obsluhuje svými autobusy a trolejbusy všechny části města i dopravně připojené obce, jako je Vysoká nad Labem, Lochenice, Předměřice nad Labem, Stěžery, Stěžírky, Divec a Běleč nad Orlicí. Městská hromadná doprava je v současné době v Hradci Králové zajišťována 138 vozidly, z nichž je 41 trolejbusů, 74 autobusů a 23 elektrobusů. Za rok 2019 ujela vozidla MHD na 42 linkách téměř 6 milionů kilometrů. V témže roce byly zprovozněny dvě nové linky 4 a 21. Dopravce v tomto roce také zaznamenal nárůst počtu přepravovaných osob na více než 38 milionů, což je nejvíc za posledních 12 let. Společnost provozuje také autoškolu, provádí opravárenskou činnost, nabízí reklamu, prodej nafty, zájezdovou dopravu, včetně turistického vláčku a skibusu. Dopravní podnik zaměstnává 375 osob, z nichž je 226 řidičů a mezi nimi 32 žen.